Tak nejprve uvidíme samostatný dostih malého podniku. Je to jediný malý podnik na startovní listině Dozy s dvouletou Gabrielkou Enikantkovou, to zvěstná je včelička a určitě můžete podpořit výkon této dvojice potleskem. Mezi tím ti větší podniky jdou ještě na místo startu, protože si přece jenom poběží o poznání delší dostih. Mě teda nejvíc zaujalo, jak podnik klusu a Gabrielka vysedává, jak profesionální jezdec. No, vypadá to, že podnik možná by si dal tu travičku, než pěch. Takže potlesk pro dvouletou Gabrielku Enikantkovou. Maminka a pomocnice to zvládly, tak nakonec trošku jiný způsob do cíle, ale myslím si, že potlesk si zaslouží. Určitě příště to bude ještě lepší. Já jsem zvědavý, jak za nějakých třeba 13 let bude Gabriela Enikantková na startovní listině, co by amatérská jezdkyně nebo možná žákyně některého učili jako profesionální jezdkyně nebo jako amatérská jezdkyně. Spousta dnešních šampionů začínalo právě na takto malých podnicích. No a pokud budeme mít Dozy a Gabrielku Enikantkovou v Písku, tak si myslím, že můžeme odstartovat do těch větších podniků. No a do těch větších podniků byl odstartován, tam je to o poznání živější. Sáva, vypadá, že je na první místě a na druhém místě Duchler. On se to hodně obdel, Sáva, Duchler a Zanieta, Kralec a Megi. A neodcházejte ještě s Gabikou a s Dozy. Pojďte ještě počkat na sceny. Já poprosím paní Kaskovou.